Ahoj, já vás zdravím u hry The Hunter Call of the Wild a my se dneska nacházíme na savaně, kde budeme plnit misi. Já už se nějakou dobu snažím udělat tady tu misi, kde máme ulovit prase savanové pistolí s bonusem za rychlý zářez 100. Nemůžu to udělat, teď jsem si zkusila teda změnit ještě pistoli, abych měla jinou zbraň, já jsem nějaký to... Teď nevím, jak se jmenuje ta pistole, podíváme se na to. Já jsem měla, nedávno jsem na to používala to Focoso a teď jsem si dala nakonec nějaký Sandberg, nevím, jak se to čte, a snad to bude lepší. Nemůžu ten úkol udělat a tak se o to pokusíme dneska společně. Doufám, že mi nebude zlobit zvuk ve hře, protože na té savaně mi občas ten zvuk se seká, takže doufám, že to bude v pohodě. Tady máme dvě zóny potřeb pro prase savanové, takže máme přetočený čas na 1:15 a zkusíme se tam vydat. Zkusíme tady, když tak si to přetočím na zónu pití. Ale tady většinou je mám. Nevím, jestli nebudu někde schovan. Hele, hele, tady je jeden, nějaký dvojkový samec. Tady někde zkusím schovat. Teď doufám teda, že nespadnu a nepřizabiju se. Tak, teď nevím teda, kde bylo to prase. Tak, tady máme jedno. Jo, tady je kudu. Ale ještě vím, že tady bylo nějaký trojkový prase a nějaká samice. Hele, hele, hele. Tady máme dvě samice tentokrát, takže těch prasat je tady nakonec víc. Třetí samice. No každopádně, jdu zkusit trošičku přivábit už a po cestě se schovám. Tak Kelly tentokrát sebou nemáme. Doufám, že to zvládnu bez ní. Oni teda mi přijde, že ty prasata strašně blbě reagují na tu vábničku. Já zkusím teda trošku vábit chvíli, jestli přijdou. Jo, hele, tady nám jde ten dvojkový samec. Tak, je v klidu, 98 až 117 metrů. Já bych ho potřebovala aspoň na nějakých těch 50 dostat. 93 metrů. Tak, ještě pojď. No, poběž. Tak. No, ale moc se ti nechce teda. Tak pojď. 80, 79 metrů, to už je lepší. Tak pojď. Na kolik teď jsi? Teď jsem ti ztratila trošku. Tady. 67. Hele, zkus ještě přijít trošičku blíž. Tak, tady to prase se mnou docela spolupracuje. 60 metrů. Pojď ještě pojď. 55. Padesát dva, super. 49.
Tak, a teď teda vůbec nevím. Jo, ale nějak to dostal. Ale nevím, jak dobře to bude. Tak, doběhneme si pro něj. Já moc s těma pistolema nestřílím, takže se to teprve učím. A vůbec mi to teda nejde. Je to tmavá barva, a, nebo druh srsti je tmavá a je teda střelení špatně, ale bonus za rychlé zabití 250, to by mohlo být ono. No, zkusíme to přijmout. Jo. A máme to splněné, takže na to, že jsem se s tím prala tak dlouho, tak dneska se mi to povedlo na poprvé. Což jsem ráda. A splníme si určitě nějaký další mise. Takže jako další úkol jsem vybrala tady ten, kdy máme spozorovat dva šakaly pruhované a ulovit dva šakaly s bonusem za sérii zářezů 100. Takže to je něco podobného akorát jako s prasetem, akorát teda už to nemusím pistolí, takže jsem si vyměnila tu pistoli za rangera a jdeme teda hledat šakaly. Vzala jsem si na pomoc Kelly pro případ stopování, kdybych potřebovala a já teda ty šakaly, jestli jedno jsem tady ulovila zatím, takže vůbec tady nemám jejich zóny objevený, takže se musím objevit a koukala jsem, že oni vůbec nemají zónu pití, tak nevím, za to zónu odpočinku mají přes den a zónu jako potravy nebo prostě jídlo mají přes noc, takže zkusíme to lehčí, což je ten odpočinek a uvidíme, jak nám to teda půjde. Já teda zkusím narazit na nějaký ty šakaly, já to střihnu, protože myslím, že jen tak to nebude. Ještě než se vrhneme na ty šakaly, tak tady máme ještě jeden úkol. A to, že máme vyfotit, pokud se nepletu, kde to máme antilopu skákavou a vidíme tady přímo před sebou. Takže bychom se zkusili k ním dostat. Máme je docela i blízko, na 170 až 184 metrů, takže nějakých 181. Takže já se k ním zkusím přiblížit a zkusíme si je vyfotit. A potom už půjdeme teda na ty šakaly. Já jsem myslela, že si to právě tak jako využiju, když jsem objevila ty antilopy. Zkusíme se k ním přiblížit. Tak teď je máme na nějakých 120 metrů, ale myslím, že to musíme hodně zblízka. Takhle mi to nevezme. Já ani nevím, jestli mám něco splněného nebo ne. Ne, nemám zatím nic. Tak tady toho, mohli bychom si ho zkusit potom i ulovit rovnou. 110 metrů. Zatím jsou v klidu. Tady ještě nějaká samice, tady to je ten čtyřkový samec, tady trojka a tady myslím, že byla samice. Je, teď je budu mít za kopečkem, což je špatný. Ne, ale ještě mi to prostě nevezme. Tak, vezmeme to tady, tudy. 86 metrů. Zatím je v klidu. Ale. Co tady děláš, Kelly? Ty jsi měla ležet, hlavně. V klidu. Co tady mám ještě za... Tady ještě někdo varovně volal, ale my jdeme... Jo, tady, hele, něco je. Trojka ve střehu. On byl takhle blízko. Tak to jo. Hele, větří, větří, větří. Nám to veme. Ne, musíme si lehnout, ale to je zase vůbec neuvidím.
teď nevím, jestli to nemáme někde před sebou. Hele ho, hele ho, hele ho. Už mi to pořád nebere? Jo. No, tak dobrý. Tak, kde máme tu čtyřku? Tak, tu máme. Takže tu si převezmeme a už půjdeme na ty šakaly. Ty jsi mi takhle tady schovala pěkně do toho keře. Oranžová barva je zlatá. Zlatý samec to je a dostala to do plic, takže... Takže pěkný úlovek. Hele, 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 tady jsem je našla. Takže zpozorovaný je máme. A teď je teda jenom ulovit. Na 161 metrů. No a ten druhý začne teď utíkat, to mi je úplně jasný. On to nedostal ani ten první teda. Ten první to dostal taky špatně. A teď už jsem je ztratila. Tak zpozorovaný je máme. Ale myslím, že to je tak všechno. Takže tady mají někde... Budou mít zónu potřeb. Jo, šakal tady, tady, tady. Od 14 do 18. Takže víme, že když tak máme jít sem. Bych chtěla přitočit čas. A já jdu teda hledat dál, protože tady to nevypadá, že by zůstali. Tak, nakonec ta samice padla, ale myslím, že špatně. A tady máme další. Nervózní volný pohyb, ale já ji mám docela daleko teda. Na to, že bych chtěla použít vábničku. Protože ona nebude mít asi takový dosah. Ale zkusíme. Tam tu samici určitě jsme neudělali ten rychlý zářez těch 100 bodů. Takže to bude muset znovu. Hele, tady nám prchá ten samec. Máme zajíce dokonce i. A on je tady víc, těch šakalů. Sakra, sakra, sakra. Tady nám leží ten... Ta mrtvá. Samice. Nevím, proč jsem si přebyla teda. Ale tady. Jo, tak ta to dostala dobře. Ta, jí to padá rychle. A ještě jeden. Tak co? Jo, a to máme zajíce. Takže tady nám leží dvě. Tu druhou, co jsme střelili, tu samici, tak ta by to mohla splňovat. A ještě teda potom jednu budeme muset ulovit. Tak, tady nám někde budou ležet. Už vidím jednu. Jedno šakala, tady vidím toho druhého, takže super. Hele, já si udělám možná nějaké vaše fotky. Už to nemusím mít tak přiblížený asi. Tak, potvrdíme. Samice trojková. Trefili jsme ji špatně, takže... Bonus za rychlé zabití 0. Takže s tou jsme neuspěli. A ta druhá... Počkejte, počkejte, počkejte. Co to je? Nebo se mi to zdá? Jo, to byl asi keř. Tady nic není. Jo, to byl keř. Teď seš kde? Tady. Šedá samic. A taky jsme ji trefili špatně. Sakra, sakra, sakra. Ale bonus za rychlé zabití 250 a 100%. Takže tam bychom to mohli. A my jsme to udělali celý. Aha. Tak to jo, tak to zase asi spletla zase ty bonusy a takhle. Máme se vydat sem, vystopovat tři různé bůvoly a ulovit bůvola lukem. Tak to bychom taky mohli udělat, anebo bychom ještě mohli vyfotit to zajíce a toho kudu. Uvidíme, co z toho uděláme.
Každopádně jsem ráda, že jsem to udělala, ten úkol. Tak, tady jsme se vyplašili teda skoro přímo rožce. No, už jsme se vyplašili. Hele, tady ten vypadá docela hezky, ale on mi nejde zaměřit. Takže to zkusíme tak jako poslepu. A uvidíme, on nám asi padnul i ten šakal. Ten samec, který jsme zkusili střelit, ale nevím, jestli ho najdu. Tak uvidím. Dneska asi uděláme, zkusíme ještě vyfotit toho zajíce a toho kudu. Nevím teda ten zajíc, jak se mi povede teda vyfotit. A ty buvoly si necháme na příště. Tak, přímořežec asi nic. To bylo hodně naslepo střílený, takže nevadí. Takže Kelly nám vystupovala toho samce, toho šakala. Pozor ale Kelly. Taky šedej, čtyřkový a trefili jsme ho takhle jenom do packy, no. Takže ho máme bronzovýho, ale nevadí, nevadí. A teď zkusíme teda vyfotit zbytek toho, čo máme. To zajíce, jeden mi utek a toho kudu. Takže já tady v dálce vidím pár zajíců, který by se mi hodilo. Takže se k ním musím nějak připlížit. K zajícům jsem se teda nikdy ještě neplížila, takže to bude pro mě premiéra, protože já ty malý zvířata nelovím. Takže zkusím se dostat co nejblíž, abychom je mohli vyfotit. Akorát teda nevím, jestli je teda všude takhle ta vysoká tráva, tak nevím, jak budou vidět. Teď by ode mě měly být nějakých těch 85 metrů. Ale vůbec nevím teda, jak se mi povede se k ním dostat blíž, protože podívejte, tady všude ta tráva prostě vysoká a tam ty zajíci nebudu ani vidět. Takže nevím, jak se nám to povede, když tak budu muset najít jinou zónu potřeb. Ale zkusíme to. Musíme se zase dostat hodně blízko. Zatím varovný volání žádný nebylo, takže to vypadá, že ona se zatím neví. Tak, tady obejdu ten strom. Já jsem se radši i pocákala, abych nebyla vůbec cítit. Kde pak jste? Jsem se tady sekla. Já vůbec nevím, jako kde jsou. Vůbec nemám tušení. Vůbec nevím, jak je mám jako vyfotit. Tak, teď jestli tady jsou, tak jsou nějakých 47 metrů. Uvidíme, uvidíme. Hele, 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 varovné bušení. Jediné, co mě teda napadá, tak se rychle zvednout a zkusit je nějak vyfotit. No tak. Jo, dobrý. A teď nevím, kde mám na ně pušku. Tady se nějakýho střelíme rovnou, takže dobrý. Fotek zajíce mám teda hodně. A splněný to máme. Takže ještě kudu a máme všechno. Tam je nějaký šakal. Kaštanová barva. Jo, on to dostal do hlavy, ale i to se počítá, takže dobrý. Je to samec, jednička nejnižší. Poslední zvíře, které nám chybí vyfotit, je kudu malý. A vidím tady rovnou dva. Takže se k ním vydáme. Na ten nácestný bod klidně sem. Asi jedno, kterýho z těch dvou vyfotíme. A věřím, že když už jsem zvládla vyfotit i zajíce, z kterého jsem měla strach, že to nezvládnu, tak vyfotíme i toho kudu. A tím pádem budeme mít splněný další ten úkol. Jsem se mohla podívat, já nemám asi vábničku u sebe.
Určitě jsou nějaký. Já mám jenom na ty šakaly. To je škoda. To je určitě na kudu nějaká vábnička, že jsme se mohli dostat blíž k sobě, ale tak zkusíme to, snad to půjde takhle. Jinak se tady pohybuje hodně buvolů na tom místě. Teď teda žádného zrovna nevidím, ale doufám, že na nás nějaký nevyběhnou. Tak a už trošičku musím teda se přikrčit. Kelly, ty si lehni a zůstaň hlavně ležet, protože už je mám docela zase blízko. Už se blížíme. On už mi teda trošičku větřil, takže snad se ho nevyplašíme. Máme od nějakých 90 metrů, ani ne. Tak vidím ho tady odsuť alespoň. Ne, on bude za tím kopečkem zrovna. Za tou trávou. Ten druhý nevím, kde je. Ale snad teda si je nevyplašíme. Ten spray mi ještě funguje, ten vítr taky není úplně špatný. Takže snad se to povede. Tady za tou trávou už by měl být vidět, doufám. Kali, proč ty nezůstaneš chvilku ležet prostě? Ne, nelehne si prostě, dobře. Kelly, jestli mi vyplašíš toho kudu, tak příště jdu bez tebe. 57 metrů. Kde pak ho máme? Jo, už leží. Šup, šup, šup. Já ho nevidím, kde máme toho druhýho. Taky nevím. Ten nevím, ten šel o trochu dál. No a teď teda nevím, se nevyplašil, protože tady ho nevidím. Tady ho nevidím, takže doufám, že nám neutek. No. Takže teď nevím, jestli kudu není pryč. Ne, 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 ne. Varovné volání. Sakra, sakra. Už prchá pryč. Běž, to asi nedoběhneme. To nedoběhneme. Já jsem změnila trošičku místečko. Nacházíme se teď tady u toho jezera a tady přímo v těch místech tak je stádečko kudů. Takže jsem si vylezla na trojnožku, Kelly nám leží a vzala jsem si vábničku. A doufám, že to teda pomůže se přivábit k nám. Teď nevím, kam zmizeli teda. Jo, tady, tady, tady. Tady nějaká samice. V klidu. Tady bude ještě nějaký samec a ještě někde tam v dálce byl trojkový samec. Tak tady je dvojková samice, taky dvojková, jedničková samice. Takže ty samice k nám jdou hezky. Škoda, že ne ty samci teda zrovna. Ale vítr nám jde úplně suprově. A ty kudu taky spolupracujou. No pojď, pojď, pojď. Super, máme to splněný. A vy jste teda všechno samice? Tady jsou ty samci, hele. Tady je ten dvojkový samec, tak zkusíme aspoň toho dvojkového samce se střelit. No, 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 no. Ale stůj. Nevím,
Ne, tak to už jsem netrefila dobře. Já totiž střílím špatnou zbraní. Já jsem si přehodila vlastně na rangera na jedničku a na dvojicu má Viranta, takže to je jasný, že trefit se mi nemohla. Ale fotku máme a splněný ten úkol máme taky, to je dobře. Takže to jo, to je, když se někdo v průběhu mění zbraně na ty pozice a takhle. Hele, tady máme prasata ještě nějaký, dvě trojky. Já na vás ale nemám zbraně, takže máte štěstí. Tak a co tam teda máme za úkol, nebo nemáme? Jo, tady to už nic, takže ulovit 3 zajíce křoviné brokovnici, tak to nám tam naskočilo, tak to uděláme příště někdy, máme tady ty buvoly a ještě tady se mám vydat do nějakého tábořiště, to už udělám asi mimo kameru, my budeme plnit ty mise spolu, hlavně s tím lovem spojené. Každopádně myslím, že pro dnešek to stačí, splnili jsme, pokud se nepletu, 3 mise, 3 úkoly. Takže to myslím, že super. Mě potěšilo, že jsem vlastně na poprvé udělala to s tím savanovým prasetem, protože mimo kameru jsem se s tím prala docela dost dlouho a nemohla jsem ho udělat. Možná, že pomohla výměna těch pistolí. A budu se zase na vás těšit příště. Mějte se krásně, určitě mě podpořte lajkem, komentářem nebo odběrem, kdo ještě nedal. A nezapomeňte se připojit na Instagram nebo na můj Discord, kam můžete dávat svoje úlovky a i jiné zajímavosti třeba ze hry. Ahoj!